Vracím se na pískovně na stejné lokalitě jako v předešlé reportáži. Máme po 10. hodině, pruty mám vytažený, skončila nám lovná roba, takže většinou tenhle ten čas, když nejsem úspěšný ten daný den, využívám, že hledám nový místa. Vyjedu na vodu a zkouším jiný místa, odlišný od těch, který byl tenhle ten den, aby ten příští den byl úspěšnější než tenhle dosavadní. Nástrahy, který používám v tomto počasí, je už chladná voda kolem 8 stupňů. Používám plovky, různé barvy, hraju si s tím, zkouším toho kapra vydráždit příchutí barvou, takže měním esence, měním různý sladidla, prostě zkouším. Ryby jsou už letargické v tomhle počasí a taky potřeba je prostě vydráždit, aby jsem se dostal do úspěchu. V tomhle sichravém počasí nemá cenu určitě nějak podceňovat oblečení. Nemá, klidně si za oblečení připlatím, tohle, ale chcete být v komfortu, chcete na těch rybách vydržet. Jakmile vám na rybách je zima, nevydržíte to tady a nebaví vás to a pojedete domů. To je mluvím z vlastní zkušenosti, proto kvalitní boty, kterých se nepotí noha, abyste nebyli ve chladu, termoprádla, bundy, čepice, hlavně kvalitní spacák, lehátka. Tohle to všechno je zapotřebí u té vody tady v tom počasí mít, abyste na těch rybách vydrželi. Ostatní rybáři si přitápí, nebo to, já topení nemám rád u vody, nevěřím tomu. Pro mě radši si připlatím za oblečení, než tady za ty věci. A aby jsme se vrátili k rybám, jak jsem říkal, využívám toho, že od 10 hodin se nesmí chytat, takže když se nejsem úspěšný ten den, jak jsem řekl, vyhledávám, zkouším jiný, přemýšlím nad tím, proč jsem nebyl úspěšný a zkouším dál, aby jsem ten druhý den už byl úspěšný. Měním nástrahy, různě zkouším, prostě voda už, jak jsem říkal, je studená, takže je třeba být aktivní, aby jsme my byli u té vody aktivní, protože ryby už aktivní v té vodě nejsou. My musíme přijmět k tomu, aby nám zabrali, aby jsme byli úspěšní a mohli se pochlubit tím úspěchem, úlovkem od vody. Co se týče nástrah, mám v záloze několik příchutí. Když jeden den zkouším sladkou příchuť, pepřovou, tak určitě, když na ní ten den nemám úspěch, tak druhý den vyzkouším úplně odlišnou, takže zkusím zase nějakou smradlavku, nějakou ovocnou, výraznější chuť, prostě je třeba zkoušet a přimět to ryby k tomu záběru. Vesměs ten neúspěšný den je pro vás motivační v tom, abyste to další den udělali jinak a líp. Tak jsem mluvil o té pohodě na těch rybách, zahřát se, určitě další. Udělat si teplý čaj, mít sebou konvičku, ten čaj, nebo já si třeba dávám svařený víno, to je super, hodně cukru, abyste měl energii, to je potřeba na těch rybách, zahřát se takhle pozitivně, ne samozřejmě, abyste se tam někde opili, nebo tohle to zase vůbec, ale prostě na to zahřátí úplně postačí citronka, dát si tam cukr, ten cukr je hodně dobrý na těch rybách, na tu energii, mít sladký věci, čokoládu a tady ty věci, hodně v tom hrajou roli. Když jsem se bavil o tom spacáku, já mám 3 sezónní spacák jenom, ale koupil jsem si ještě termopřehoz, který je jakoby zimní přehoz, využívám ho v létě, když jsou parní noci, takže ho mám jenom jako deku na přikrytí, nemusím tahat sebou těžký spacák a v zimě mi poslouší, že ho přehodím přes ten 3 sezónní spacák a vezmu si z toho udělám 5 sezónní spacák a mám úplně teplotní komfort, že mi není zima. Do spacáku si ještě hodím, jak jsem mluvil, o té láhvi termo, do ní naplním teplou vodu, hodím si to k nohám, druhou termoláhev si klidně dám za záda, prostě takhle si rozložím ty zipy, a abych měl prostě okolo sebe teplo a věřte tomu, že jak máte teplo od nohou, od zad a tady od těch citlivých partií těla, tak vám bude teplo. Potom fakt to topení použít, jenom že se ráno zbudíte, nebo to zahřete si ruce a fungujete. Dáte si čaj, dáte si kávu, dělat si teplý jídlo. U té vody tady to jsou základy, u kterých prostě vydržíte u té vody a bude vás to bavit, zpříjemní vám to ten den a vydržíte prostě u té vody tady v těch nepříznivých mrznoucích podmínkách. Co pátra minulosti, určitě kvalitní boilies vám udělá, může udělat úspěšný den ve chvilce. Dřív jsem nebo jezdím hodně na Vltavu, tenhle rok teda jsem si vybral tuhle tu pískovnu, snažím se tady, prostě mám tady nějaké svoje osobní cíle a letos teda dávám veškerý čas týhle pískovně, ale v minulosti
jsem se hodně pohyboval na Vltavě. Mám to blízko svého bydliště a vesměs jsem se tam naučil chytat vesměs na tekoucích vodách. Naučil jsem se vyhledávat v zimním období ryby před jezama, kdy je většinou největší hloubka, je tam nečistoty na zemi, větve, co tam přitáhne proud z podzimních období a ty ryby prostě tam jsou ukrytý, je tam většinou úplně jiný rozdíl teplotní a to prostě jsme se naučí tady to všechno, být u té vody, zkoušet a to vás naučí. Já jsem si takhle jednou našel ryby a udělal mi to úspěšnou zimní sezónu, když to řeknu takhle. A 3 měsíce jsem tam chytal neskutečné ryby, denně jsem tam měl 5-6 záběrů a lidi nechápali, ale prostě ty ryby tam byly. A samozřejmě kvalitní nástrahumí, která vám pouští, pracuje jak má v té studené vodě a ty ryby to lákalo. A já jsem měl úspěch. To vás zase naučí, zase vás to posune v tom rybářském životě úplně nikam jinam a je třeba prostě tady to si všechno projít. Každý rybář si tímhle musí projít, aby ho vesměs neúspěch naučil a ukázal cestu dál, jak být úspěšný a pak z toho těžíte a máte to na pomoci, můžete předávat potom dál tyhle zkušenosti a budete za ně těžit vesměs celý rybářský život. Co se týká nástrah v zimním období, netahám sebou zbytečně moc krmení. Mám u sebe 2 druhy bojlísů, kterému věřím, který mám vyzkoušený, který pracuje v tom zimním období. Voda je studená okolo 6 stupňů a také je zapotřebí mít u sebe bojlís, který prostě v té vodě pracuje v těchto podmínkách. Když už se mi nedostává záběru toho dne, nebo takhle, mám sebou nějaký posilovače, boostery, esence, zakapávám tyto boilies a prostě se snažím dostat z té koule maximum, aby se dostal nějaký záběr. Klidně několikrát za den přehazuju, měním montáže, měním nástrahy, střídám plovky, střídám boilies na dno. Jo, mám s sebou většinou třeba 4 druhy popek, sladký, kořeněný, takový ty klasický smradlavky a tady ty zaleju to esencí, aby to prostě pouštilo do vody nějaký potravní signál. To je základ prostě v téhle chladné vodě, aby pojilí spouštěl potravní signál do vody, aby ryba měla chuť žrát a přiměla tu potravu. Pak teprve budete v tom dní úspěšný. Samozřejmě druhý aspekt úspěchu je výběr lokality. Mít místo, kde ty ryby vůbec jsou, předpokládat. Je zimní období, vy se taky zimní období už nechcete hýbat, ty ryby taky si vyhledávají místa, kde mají stálou teplotu, mají klid, samozřejmě od rybářů a od těch všech pomětů. Takže mě za ty léta se osvědčilo, když jsem chodil po řece Vltavě, že tyto místa jsem vyhledával nad jezama. Nad jezama byla stálá teplota, byla tam dostatečná hloubka, byl tam bordel na dně naplavený za to určitý podzimní období, jo, před tím, co tam prostě před jezama se zachytalo za bordel. A v tom bordelu ty ryby prostě ležely. A když je vylákáte tady tou nástrahou, která je nabustrovaná, prostě pro nějak trénink pracuje, jak má v té studené vodě, tak ten záběr prostě přijde. Stane se, nebo co se mi stalo, že na tomhle místě, když jsem našel tohle jejich zimoviště, jak se říká, tak tam je třeba 10-15 kaprů a vy je třeba ten den všechny chytíte. Mně se to stalo, možná bych tomu nevěřil, ale v minulosti se mi to stalo, když jsem takhle chodil, učil jsem se, zkoušel jsem, jsme s zkoušením se učíte a tady ty zkušenosti se s vámi potom potáhnou celý rybářský život, protože z ní budete těžit a budete úspěšný. Já jsem v minulosti na Vltavě našel tady to zimoviště zmiňovaný, bylo to nad jezem a za den nebyl problém udělat klidně 10 záběrů. Chytal jsem ryby na 10 kg, dokonce 8. prosince jsem měl 18-kilovou rybu, což bylo super, jako bylo to nevídaný, určitě tady v tom všichni rybáři už vesměs byli doma u krbu, koukali tamhle na pohádky před Vánocema a já byl na rybách, dřel jsem tam. Jak jsem se tady bavil o teple na rybách, jsem tam lítal skoro v mikině, protože jsem se tady těma záběrama doslova zahřál. Jezdil jsem na člunu tam a zpátky a vesměs jsem nestačil
ani vybalit tam křesílko nebo tohle, protože ty záběry chodily co půl hodinu a to nelžu. Bohužel tam se mnou nikdo nebyl, aby mi to potvrdil, ale bylo to něco neskutečného. A přeju to zažít každému rybáři, který takhle aktivně vyhledává a je oceňovaný za tu sněhu, protože pak to bylo super. Známým jsem posílal tamhle fotky, že chytám tady v prosinci takovýhle ryby a ty nevěřili, protože už dávno rybařinu záme zazimovali a už čekali na další sezónu a může být zimní rybařina krásná, protože ty ryby nesměs jsou zhluklý na jednom místě a pokud ti najdete, tak je tam vychytáte. Ty ryby prostě tam za tu nástrojovou podobu, pokud je prostě ta správná a odchytáte je tam a máte super zimní vycházku a každý vám ji bude závidět, ale musíte si to odpracovat, přemýšlet u toho, kde by mohli být a věřit v ten úspěch. Co bych chtěl ještě vyzdvihnout, jsou určitě nový akvastačky, které se začaly používat, myslím, minulý rok. Letošní rok vyšly novinky a v to v kamu verzi, jsou širší, ale proč o nich mluvím? Tyto tačky jsem začal používat výhradně na nástrahy, kvůli hlodavcům, když jsem takhle měl v bivaku. Znáte určitě každý, lítá okolo myší a takhle cítí ty nástrahy, takže vám vlezou do tašek a přijdete tak vesměs v půli vypravy o svoje krmení nebo i o tu tašku. Tím, že jsou kvalitního PVC, jsou nepromokavý, já to tam celý zavřu to krmení a ty hlodavci se prostě na to nedostanou. Když takhle máme podzim, je sichravo, prší, není dnem vlastně, kdyby nebylo vlhko, takže ty tašky napomáhají, že tam dám oblečení, dám si tam jídlo pro sebe, ty věci jsou v suchu, to jídlo tam vydrží, nepotřebuje teď, když je zimní období, tak nepotřebujeme nějaký chladičky nebo tomu, aby se nám to neskazilo, takže tam dávám tyhle ty potraviny, dávám tam elektroniku hlavně. Elektroniku potřebujete chránit před tímhle s tím sichravým počasím, odchází to, potom máme drahý foťáky, kamery, takže všechno to tam naházím a můžu se na tu tašku 100% spolehnout tady v tom sichravém a velkém počasí, že se mi do ní dostane voda. Dále tuto tašku používám, když se přeplavávám lodí. Může se stát, jak máte hodně vybavení na té lodi, máte menší čluny, nebo tady to jako já mám používám menší čluny. Myslím, že to se tam skoro ani nevejdu kvůli tým věcem, co tam dávám, takže to všechno dávám do těchhle z těch tašek. Kdyby náhodou mi ta taška spadla, nebo tady to plavou, mám to vyzkoušený, zkoušel jsem si, když jsem na tu vodu vyjel, když tam ty věci do té tašky dám, položil jsem to na hladinu a plave to. Určitě tyhle tašky využijete na té lodi, kdyby vám náhodou přepadla, takže zachráníte vybavení, které máte vevnitř, protože vám taška plave. Dále se tady z toho stejného materiálu, jako ty tašky, začaly vyrábět penálky. Začal jsem je hned používat, protože ze stejného principu nenamokne to, ty textíly prostě nenavlhnou, když je takhle sichravý počasí, můžu to položit na zem, nenavlhne mi to, nemusím to potom doma sušit, nehrozí to, že mi to splesniví, nebo takhle, když to potom někde uložím, takže můžu jenom doporučit i tady z toho PVC materiálu, penálky, dělejte jako různý velikosti, v kamu verzi, hodně si s tím teď Fox vyhrál, takže jsou hezký a určitě to plně poslouží, čemu má. Dále skvělým pomocníkem v tomto podzimním období jsou určitě powerbanky. Máme velikosti 48 a 96. Já tyhle tu variantu používám na tady ty krátké výpravy, na víkendy, na 3 dny. Postačí mi to úplně maximálně na to, abych si nabil telefon, tablet a nebo dobil foťák. Úplně vám to postačí. A hlavně, co vystihnou tyhle powerbank, že se vám nestrácí výkon v tomhle s tím chladným počasí, kdy máte večer minusové teploty, tak prostě ten akumulátor nestrácí na kapacitě a furt je dobitej na tu stejnou požadovanou kapacitu, co byl prostě předtím. Neprobudíte se ráno, jako tomu bylo za starých akumulátorů, nějakých nabíječek, že ráno se probudíte a máte to vybitý a jste prostě vyřazený tady s nějakým natáčením, nebo zrovna máte kapra a nemůžete si ho vyfotit, takže to je velká škoda a proto vřele doporučuju tyhle ty powerbanky. Potřebujeme svítilny, dneska máme svítilny různý, který máme na akumulátor, potřebujeme nějak dobíjet, máme USB vstupy, takže tady tu svítilnu
si dám nabít přes den, když ji nepotřebuju. Vím, že na večer mám zase nabitou svítilnu, čelovku a můžu večer fungovat. Není nic horšího, než potom, když padne tma, dostaví se záběry, já potřebuji pracovat, navazovat, jedu na člun, potřebuji na tom člunu pracovat, něco se mi tam zamotá a prostě vybije se baterka. Takže já vždycky přes den to prostě dobiju, a abych mohl prostě tady na těch rozhoršených světelných podmínek pracovat. Aby se vrátil k tomu topení na rybách, bohužel nebo naštěstí se mi to stalo, že jsem se přidusil na rybách. Liboval jsem si, že mi je teploučko v bivaku a najednou prostě člověk usne. Naštěstí jsem měl záběr od tlouště, který nás kolegou probral, ale co následovalo potom nikomu nepřeju. Jakmile jsme vyšli ven z bivaku, tak nás, jako když by nás někdo praští po hlavě, váleli jsme se tam v blátě ve sněhu, protože v tu dobu bylo 5 stupňů, jeli jsme vlastně za kaprem na sněhu si chytit a málem se nám to vyplatilo. Takže s tím topením určitě bacha, jak říkám, já když si to topení už jakoby vezmu, že fakt mrzne, tak jedině na ruce ráno, když máte skřehlý, nahazujete, chytíte kapra, máte skřehlý ruce, zmrzlý, tak si ohřeju ty ruce maximálně, nohy, když třeba od nohou je nám zima nebo tohle, takže si za to mi maximálně na ty nohy, ale nikdy si s tím netopte prostě přes noc nebo tohle, nestojí to za to, radši prostě dejte tisícovku navíc za to, abyste si koupili teplejší spacák nebo přehoz nebo tohle a nebo co můžu doporučit mi z toho topení, jsou láhve, které naplníte teplou vodou, dáte si je k nohou a úplně to postačí od těch nohou, prostě jak máte teplo, tak vám je teplo na celé tělo, kvalitní spacák to jenom potvrdí a no, podpoří a vyvarujte se topení v noci, kdy usnete snáze, mnoho rybářů tady na to doplatilo, že bohužel to bylo jejich poslední zahřátí a pak se stala tragédie. No. Takže myslete hlavně na to, na tady ty aspekty okolo toho, ty rizika a topte si prostě s rozumem. Závěrem bych vám chtěl popřát hodně úspěchů. Odebírejte náš kanál, sledujte nás a brzy na viděnou. Ahoj.